Já děkuji za slovo. Dámy a pánové, já se vrátím tak trošku asi o rok zpět a vzpomenu si na loňské parlamentní volby, kdy Svobodní bohužel ještě se do parlamentu nedostali a viděli jsme, jaký byl výsledek voleb. Někteří z nás, ne že by se přímo radovali, ale říkali si, no tak dobrá, aspoň, že to vyhrála ta ODS, že to nevyhráli ty socialisti, protože ty by nás neustále zadlužovali a nebralo by to žádného konce. Kalousek se pasoval na nejlepšího hospodáře a tak jsme si říkali, tak jako ministr financí, on se pokusí ty rozpočtové schodky snížit a dál naši zemi nebude zadlužovat. Říkali jsme, nebude to jistě podle našich představ, ale aspoň něco lepší, jak jsem ji říkal, než ti socialisti. A co tady máme dnes po roce vládnutí této rádoby pravicové vlády, vlády rozpočtové odpovědnosti? Každý rok navyšují náš státní dluh přibližně o 100 miliard korun, ani náhodou se nepřibližují vyrovnanému rozpočtu a řekl bych, škrtají, kde mohou, škrtají. Včera jsem četl na internetu, že naše vláda uzdravila několik tisíc invalidních důchodců. Oni prosím škrtají na těch nejubožejších, na těch nejchudších, na těch šetří. Ani je nenapadne, jak už přednesl pan předseda, ani je nenapadne, aby zrušili nějaký zbytečný úřad, který posílá do Bruselu zbytečné formuláře o tom, komu se narodila koza, kolik mu nadojila mléka a tak dále. Tyto úřady stále platíme, tato vláda není schopna a myslím, že ani ji nenapadlo, že by měli jít touto cestou, že cestou není zvyšování DPH, zvyšování daní, škrtání nesmyslných položek, ale že to je cesta právě začít u sebe, udělat revizi zbytečných úřadů a to by bylo, ale toho bohužel tato vláda není schopna, to už vidíme. Jako bombónek nám pan premiér Nečas nyní přednesl ke schválení tedy Senátu tuto změnu o fungování Evropské unie a to už je tedy opravdový vrchol. Tady, jak vidíte, díváte se v neděli na Václava Moravce, jak se tam hádají o každou miliardu, o každý milion politici mezi sebou a teď je tady najednou, prosím pěkně, 250 miliard korun, které by Česká republika měla zaplatit do záchranného fondu. Prosím pěkně, já být premiérem Nečasem, tak já rezignuji na svou funkci a nepodílím se na takovéto záležitosti. Bohužel situace je taková, že mám pocit, že pan premiér Nečas i pan ministr financí Kalousek jsou velcí frajeři tady u nás. Ale jakmile přijedou do Bruselu, skloní záda a všechno, co jim tam nadiktují, tak odsouhlasí. Jsem z této vlády opravdu velmi, velmi zklamán. Děkuji, to je myslím vše, co jsem chtěl říct.